Ahoj lidičky, neuvěříte, co se mi po dlouhý době stalo. Já vám to musím ukázat. Mám 3 účty v Brawl Stars. Na první mám 31 000 pohárku. Pokud mi nevěříte, já vám to všecko ukážu. Jo, jdeme na to. Jinak dejte prosím aspoň 100 lajků. Tohle je vlastně můj 3. účet, Stín smrti. Mám tady 7 brawlerů, skoro 36. tier, 404 pohárků. No a víte, jak byla karanténa a to? Tak já jsem vlastně získal svůj starý účet zpátky. Jsem mega šťastný, jmenuje se Jirka. Mám tam 17 079 pohárků, 2 legendy. Jinak mám 41 brawlerů, koukejte. Včera jsem dostal Eve vlastně tady ze Star Dropu, tak vám to musím ukázat, tady vlastně někde byl ten Star Drop a já ji získal. A jinak mám tady 59 přátel, pokud chcete, tak se mě přidejte, já s váma rád budu hrát. A pokud chcete, budu dělat i reklamy a tak. A pokud mi fakt jako lidičky nevěříte, že prostě nemám 13 000 pohárků, koukejte. 31 000, kamo, pozor. 31 181 pohárků, kámo. 67 brawlerů, ty kráso. Na kterém mám vlastně kamaráda, zružený už o to, a jinak mějte se krásně a ahoj.